Dobrý den, dámy a pánové, moje jméno je HackerXD5 a já vás vítám u nového videa, které je natočeno mobilním zařízením Sony Xperia M na kanále Immortal Gaming. Dnes se podíváme na POA, na který není jenom tak obyčejný. Jak jste si všimli, tak je to nekonečno peněz a taky nějaký věci, které tam něco bude zdarma, to jsem už zjistil po dlouhé době, samozřejmě jsem inteligent. A ukážem si i instalaci, protože většinou to vždycky jenom ukážou, že už to hrajou. Na co jsem se jako díval na videa. Takže stáhnete si věc, která je v popisku videa. A stáhnete si na Android zařízení, stáhnete S-File Explorer. Až ho budete mít stáhnutý i ten soubor a daný v mobilu, tak ho rozkliknete. A nevím, co by se mělo stát, to už si nepamatuju, ale samozřejmě byste potom měli najít svůj takzvaný úložiště svoje, které já mám tady. SD karta 0 by měl být teda aspoň na Sony Xperia M, je to tak, že zařízení je, nevím proč takhle, ale to bych řekl, že je jakoby spíš takový ty hlavní sračky. Potom SD kart 0, což by měla být jakoby oficiálně vnitřní paměť. A SD kart 1 by mělo být už jakoby váš ten vaše vnitřní úložiště. Potom, co to dáte do mobilu, tak to samozřejmě musíte najít, podle toho, kam si to dáte. Já si to dal do SD karty, samozřejmě. Rozklikneme to. Já už to mám nainstalovaný, takže to nebude tak zdlouhavý, když to trvá pár sekund. To nemusíte dávat. Tak a dáme instalovat. Chvilku počkáme. Doufám, že ta hudba nějak neřve. To by mě docela nasralo, ale nevadí. Takže to začím asi po 10. Tak, už to máme nainstalované a ještě něco. Kdybyste chtěli vidět, jak točit obrazovku na mobilu, tak mi dejte vědět a pokud nemáte rootovaný mobil, tak vám to nepůjde. Bohužel, jestli chcete, tak vám ukážu návod, jak rootnout takzvaně váš mobil. Je to v celku lehký, ale než jsem na to přišel, jak to trvalo. Tak, otevřeme POA. A chvilku počkáme, až se zapne teda aspoň mě, protože ono to trošku zatěžuje mobil. Ano, tady já už ho měl zapnutý, protože už jsem to dělal, sakra, omlouvám se moc. Ne, sakra, dobrý. Tak. Nyní už se nacházíme v aplikaci. Měli bychom se objevit nějak tady, v kuchyni. Samozřejmě mu dáte hnedka ze začátku nažrat. Tady uklidíme hovno, je tady neštve. Tak. A je tady věc, že místo toho, než byste šli ty peníze nakupovat, tak stačí, když kliknete vlevo nahoře na tu minci s pluskem a dáme třeba tady 1025, pro boha. Ty krávo, já neumím prostě počítat, to je tak těžký hrozně. 125 000, to je to, že už je pátek 17:00. Takže, a dáme buy, cokoliv, jak to chcete. A samozřejmě se nám peníze přičítají, čím víc toho budeme dělat, tak tím víc máme peněz. Samozřejmě jdou použít, takže když dáme shop, body color třeba, tady vidíte, že šedá by měla být za pravý prachy, ale je za 7 prostě korunek. Jo, takhle si můžete dát svůj e-mail a pak si třeba dáme ještě jednou shop a teď si koupíme něco, jo, třeba shoe, koupíme si bodky, budou zelený a s šedou podrážkou a vidíte, že to je od stýho levelu. Komu by se chtělo od stýho levelu něco kupovat?
tak prostě klikneme, dáme tohleto a koupíme to. Dostal jsem level up, tak. A máme Poua prostě s bodkama. Další věc, která je výhodná v tomhletom Pouovi, je, že když dáme shop, potiony a všecko, co bylo za pravý peníze, které jste si měli dokoupit, speciálně, ještě ne jako ty goldy vlevo nahoře, ale museli jste si dokoupit takový dolary, řekněme tomu. Nyní už je to jinak, že potřebujeme 7 těch penízků, tady vpravo dole, baby potion a adult potion. Samozřejmě, když vidíte, tak si ho kupuju, stojí 7, klidně prostě to kupuju, ubývají nám peníze. Tak samozřejmě tento potion se mi hrozně líbí v tom, že když chceme dát Poua do velikýho Poua, tak to na ně prostě použijem a je velký. A potom ten druhý potion je, že se stane zase malým. Což se mi hrozně moc líbí. To by měli dělat docela často. Nebo ne často, ale prostě když se vám líbí malý pou, tak si můžete kupovat tyhle ty elixíry. A tak a kdybyste chtěli, tak i s tímhletím můžete machrovat před svýma kamarádama, že máte vytuněnějšího poua než oni. A samozřejmě to by bylo asi z tohohle. Jo, ještě, že vám chci ukázat, že tohle je jedna z nejnovějších verzí, který je, což mám dojem, že je to verze 1.4. Já teď vůbec nevím. Já se tady zkusím podívat na počítači. Měla by to být verze... ty kráso. To tady není, sakra. Je to ta nejnovější verze. Klidně se můžeme podívat tady na Android Marketu. Moje aplikace. A teď se to nevztahuje na něco, že jako jsem si nainstaloval tuhletu verzi, to ne. Ale když se podíváme, tak máme normálně nainstalovaný Pou. Omlouvám se. Špatná zvuka. Třeba. Pusťte ty hajzle. Dobrý. Tak když se podíváme, tak tady v popisu je, že to je verze 1.4.32. Tato verze je teda nejnovější a počítá se to jako, že to máte normálně stáhnutý zdarma. Tak to funguje to i u koupených her. Tak. Když vidíte, tak si prostě normálně můžu koupit třeba tady kytičky, koupím si růžovej. Ano, prostě to funguje. Kytička 4 a nějaká speciální, proč si ji nekoupit. Jo, vidíte, prostě funguje to. Kdybyste chtěli ještě nějaký návody na jakýkoliv hry, není problém je říct. Stačí napsat do komentářů a pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr, sdílejte kamarádům, mějte se hezky a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Tak jo, čau.